Hezký den, přátelé, vítám vás u sledování dalšího dílu Modlanské talk show. A my jsme už v minulosti představili například novinky o místním kostelu, hovořili jsme také například s hasiči a Modlansko je také zajímavé tím, že sem čas od času zamíří zajímaví hosté, zajímavé herečky, herci, zpěváci, zpěvačky. A je mi mou milou povinností, že dnes mohu zde přímo v prostorách obecního úřadu Modlany přivítat populárního českého herce Boba Klepla. Hezký den. Dobrý den, hezký den. A já se musím vás zeptat na samotný úvod. Vy jste dneska do Teplic přijel už v dopoledních hodinách a ta vaše návštěva měla jistý důvod. Vy jste zavítal mezi Salesiány v Teplicích, takže prozraďte, co jste tam vše dělal. Mimochodem, nechyběl váš slavný vysavač. Ano, já jsem byl, moje sestra, jako ne sestra zdravotní, ale sestra jako rodina, je u Salesiánu a poprosili mě, už tenkrát i s Monikou Absolonou, jestli bychom je nepodpořili v rekonstrukci domova Živý dům, který je u vás tady v Teplice, ne u vás, ale v Teplicích. Takže jsem tam dneska byl a dělali jsme takový propagační filmeček o tom, jak se snažíme pomoct tomu dětskému domu a já jsem tam, protože všichni vědí, že jsem magor přes vysavače a že jsem na to ujetej, tak mě dali jako rekvizitu vysavače. Já jsem vlastně s vysavačem přijel jako nasávat peníze nebo co, abych získal peníze pro tu nadaci Živý dům. Pevně asi věříte, že se to povede a že ty tolik potřebné peníze tam zamíří? No, věřím tomu, i když vím, že teď ta doba není jednoduchá získat peníze, oni říkali asi 20 milionů v téhle době, kdy jsme všichni zadlužený a já ani nemůžu nic dát, protože jsem rok nepracoval. Přátelé, já, jak lidi jsou naštvaní, ať jde klopatě, jo, tak já jsem šel klopatě u nás za barákem je obchodní centrum, tam jsem se nabízel, že bych pracoval. Oni se nejdřív smáli, že mysleli, že to je skrytá kamera, že jo, Klepl blbne. Ale pak řekli, pane Klepl, takovýhle místa jako skladníka, tohle to je všechno už zabraný. To už byste fakt musel klopat. Já jsem říkal, tak já jdu do důchodu za 3 měsíce, tak já to přežiju. Ale ty mladý herci třeba, vím, tak ty nečekají na to, až je někdo odsoudí. Pracují, dělají převazeče, dovazeče. Jeden kluk, dokonce kamarád herec, dělá na dálnici, staví s krumpáčem, protože má 2 děti. Ano. No. Každý se nějakým způsobem musí uživit a dělá to, co může. Vy jste říkal 3 měsíce, že jste měl do důchodu. Nicméně ten rok bez hraní, to asi pomalu nebyl ani rok, ten byste asi vymazal nejraději. No úplně bych ho nevymazal, protože to přivedlo člověka, právě nevím, jestli jsem v přechodu pánským andropauze, jak já říkám velmi rád, a nebo jestli je to daný tím koronavirem. Začal jsem víc o sobě přemýšlet, měl jsem větší čas na sebe, což není někdy dobrý, protože vlastně pak člověk zjistí, že celý život třeba jenom šaškoval a neudělal nic pořádného, tak to mi docela přinášel tenhle volný čas, ale pak jsem začal toužit po lidech, protože my herci jsme narcistní povahy, jsme exhibionisti, protože kdybychom nebyli, tak to nejde to povolání dělat, takže to v sobě máme a tím pádem mě to najednou začalo chybět. A tak proto jsem teď takovejhle ukecanej a říkám souvisle věty dlouhý, protože jsem byl málo mezi lidma a těším se na to, až začnu hrát, ale mám strach, mám trému normálně a zjistil jsem, že i kolegové jako Eva Holubová, já nevím, Honza Kraus a tohle mi říkali, že mají taky trému, že se normálně bojí, jako, že nevědí, jak to bude vypadat, když vylezou před lidma. Jo. No, tak to mám prvního, na mě myslete, prvního června. Já mám první představení našeho divadla Studio 2. Někde venku hrajem na výstavišti a tak budu tam sám, protože hraju sám, ještě kdybych aspoň hrál s Evou nebo s někým. Sám vylezu před lidi a hodinu a půl budu hrát, tak jsem zvědavej. Snad
To není poslední tady záběr s vámi. To pevně věříme, že rozhodně není. Říkáte ta tréma, že se přece jenom dostaví. Ona ta tréma asi je u každého představení. Přece jenom. Ale teď je to asi něco opravdu jiného. A navíc samozřejmě možná i lidé třeba budou reagovat trochu jiným způsobem. Hlavně člověk se musí modlit, aby vůbec přišli. Tak to moje představení, kde hraju sám, se hodí do téhle doby, protože to je o maniakovi, který sterilizuje, vysává, všechno dělá. Jmenuje se to Vysavač. Je to vlastně o stárnoucím chlapu, který se zamiluje. Patrik Hartl chtěl do 16 letý holky. Já jsem řekl, Patriku, jsi fakt magor. Já se nemůžu do 16. Tak já zvyšu, když on se nedívá na to představení, tak zvyšu věk toho děvčete. Tak když pak přišel jednou se podívat a zjistil, že mluvím o 35, tak to říkal, to ti nedovolím. Po 20. A já se říkal, po 20 nepůjdu, tak říkám, že jsem se zamiloval v té hře do 25 letý holky. To mi připadá ještě tak normální. A tak ta hra je vlastně taková výpověď starce a pracuju s vysavačem, s dezinfekčníma prostředkama, že to miluju, takže lidi si budou dokonce myslet, že to tam mám uměle daný v rámci toho koronaviru, ale já je chci dokonce i savovat ty lidi. Já v tom mám vodu, jo, ale budu ty lidi jako taky sterilizovat, aby náhodou nebyli jako covid pozitivní. Takže ta hra je aktuální. Ano. Je. Ta je hodně aktuální a ono, hodně aktuální je i to téma s tím vysavačem. Ano. No, protože ono není snad rozhovor, kdyby na to nepadlo to téma a už jsem zaznamenal i takové ty názory, že on si to jenom vymýšlí, na vysavač ani nesáhne. Jak to je? To ne. Na vysavač šáhnu. Moje arménská maminka, která mluví s přizvukem, říkala, že to je problém bohouška, že byl mladě špatně kojený, proto musí furt nasávat. To je vysvětlení mámy. Psychiatr mi vysvětlil, že to je nějaký psychický stav, kde mám pocit, že vysaju všechny ty problémy z hlavy. Mm-hmm. A já to mám už jako návykovou věc, že já ráno vstanu, já mám několik druhů vysavačů a mám takovej ten ruční, teda takovej ten do jedné ruky a s ním já prostě každý ráno, já bydlím v takovým malým domkem za Prahou, každý ráno vysaju celý barák, ale já tam mám zvěř. Tam mám kočky, pejsci. To znamená, že já vlastně to dělám, protože je všude naťapkáno a když ke mně půjdete na návštěvu, tak se nikdo nezouvá. Když vám něco upadne na zem, to se naučte, tak neuděláte jako, ježiš, promiňte. Ne, řeknete, seš uklepla. A já řeknu, to já tak vysaju. Ano. Takže když někdo by bajgli nebo tohle, tak já říkám, nechte to být, abych měl co vysávat. Jo? Takže to je moje úchylka, kterou opravdu dělám a mám ty nejdražší vysavače, ty Rainbow nebo jaký jsou a pak už myší a nižší, ale tam nejde ani o to, jaký mám vysavače, já prostě miluju vysávat a někdy dělám i zahradu a to už moje dospělí děti říkají, že jsem magor. A já říkám, ne, to je zkouška trávy, jenom ta dobrá vydrží. Nicméně vaši kolegové, ty se k vašemu životnímu jubileu skládali a dali vám nějaký super vysavač, máte ho stále? Ne, už mi ho vyměnila ta firma za novější typ, ještě dražší. Ano, Jiří Bartoška trpěl, protože když to bylo k 50 nám, to už je před 13 lety, k 50 nám se skládali na dárek, jako... A když pak zjistil Jirka Bartoška, že jsem dostal na nějakým, tam bylo hlediště udělané takový trošku jako kulturní akce, že jsem dostal ten vysavač za 125 tisíc, tak říkal, že se fakt na to vybodne. Klepl je fakt magor, on dostane k narozeninám vysavač, kdyby si přál obraz nebo něco, on vysavač. A pak jsem zjistil zpětně, že mistr tenhle vysavač má taky. Aha. Jo, ale to o tom mlčel, ale mě mu vadilo, že jsem to dostal, že jsem si to přál k narozeninám. A od té doby mám ty vysavače jako sbírku. Jo. Jako má někdo formuly a drahý auto, tak já mám drahý vysavače. No vidím. Jste v Modlanech na obecním úřadu, vy jste si to tady prošel tak hezky do kolečka. Co ten úklid tady dobrý, měl jste možnost pozorovat? Já pozoruju rohy, jestli se nejsou pavučiny. To je ten největší rozkoš a tady to máte v pořádku. Je to starosto. Ne, protože to je prakticky orgasmus.
To, když vidíte velkou pavučinu a máte ji tam a nikdo si toho nevšímá, tak to já nevydržím. To prostě nabiju ty kulomety a dodat to. Ale to už jsou takový přehnaný věci, co o sobě říkám, ale miluju to. A teď se mi přiznávají po představení, že přijdou ženy, to mi tak nevadí, ale že přijdou i muži a úplně nenápadně mi řeknou, pane Klepl, nezlobte se, já jenom vám chci říct, že jsem taky takhle ujítlej, že vysávám taky, že jako vám rozumím, ale nemůžu to veřejně moc říkat, ale že vám rozumím. Takže neuzjišťuju, že spousta lidí vlastně je na to ujetá a já v té hře mám takovou krásnou větu, že říkám v té hře, vysavač, říkám ženským, hele, když vám je chlap nevěrný nebo tohle a nějaký tyhle problémy, doporučuji vysypat 5 deka zrnkový kávy v obýváku, nechat to tak 5 minut uležet a pak nasaďte tu tenkou trubičku a jeďte. To vám vysaje všechny problémy z hlavy a ten zvuk, jak to dělá, to vás fakt vyklidní a bude vám úplně jedno, jestli vám je manžel věrnej, nevěrnej a ty ženský se smějou a pak mi píšou do divadla, že to zkusili a že to fakt pomáhá. Tak to jsou výborné a důležité ano, rady. Tak to jsou takový rady. Jsme v Modlanech a vy jste tu, musíme prozradit, měli takové malé jednání a je nějaká šance, že třeba v tom letošním roce, který je hodně nabitý, díky bohu, že bude hodně nabitý. Ano, dohodli jsme se se starostou a s místostarostou, je to říkám to správně, dohodli jsme se, že bychom sem přijeli s mojí divadelní manželkou Evičkou Holubovou, ale musím na ní zvolit taktiku, protože Eva to teď to půjde do veřejnost, tak mě stejně zabije, to už je jedno, ale chtěli bychom, jsme se domluvili, že bychom přijeli sem někdy na podzim na besedu a pobavili tady místní, takže jsme se dohodli a já bych velice rád, protože starosta mi teď vyprávěl tady o tom kraji a je to velice zajímavý a jsou tady velice zajímavé věci, takže jsem si rád o tomhle kraji promluvil a určitě jsem rádi přijedem. A bylo by dobré, kdybychom tady mohli i spát, aby to nebyla taková rychlovka. Jako víte, že jako přijedem, jak to bývá u herců, a napijem, odjedem, ale že možná by stálo za to tady přespat. Protože s paní Holubovou a se mnou je pak ještě větší legrace mimo jeviště. Já si myslím, že pan starosta i pan místostarosta to zařídí úplně jo, bez problému. Já myslím, že to vyjde. K tomu letnímu programu, nebo respektive od toho 1.6. Co vás všechno čeká, na co byste hlavně chtěl také třeba veřejnost pozvat, aby se přišla podívat? Tak já jsem členem Studia 2, to je divadlo prostě soukromý, na volný noze, jsme na Václaváku a máme tam spoustu představení, kde hrajou od Karla Rodena až po Klepla prakticky všichni známí herci a já tam hraju v 9 hrách a chtěl bych vás pozvat na tu moji hru, to je ten Vysavač, ale nebojte se, není to jenom o vysávání, je to problematika stárnoucího muže, který se zamiluje do té mladé holky. Pak jsou to líbánky na Jadranu, kde my s Evou Holubovou, jak já říkám v legraci, chcete vidět Klepla Holubovou v plavkách nad 60 vejš. Je to riziko, ale o tom je ta hra a na to se těžko dostává. A pak je tam spousta krásných her, Revizora, hrajeme i klasiku od Gogola, nebo jsou tam muzikály, Monika Absolonová tam má krásné věci s Filipem Blaškem, Eliška Balcarová u nás hraje, takže určitě přijďte, není to jenom takovýto komerční v rámci, že jako levný humor, on i ten Vysavač je smutný v podstatě, takže zvu vás všechny se k nám do divadla Studia 2 a máme hrát v létě v Divicích, což je tady kousek, tvrz Divice, pak máme hrát na Vyšehradě, na Výstavišti a na Libeňském zámečku. To máme hrát v létě. Já hraju každý den až do konce září. To nevím, jestli to přežiju. A do toho točím, vzal jsem nekonečný seriál na Primě. Nechtěl jsem, ale vzal jsem to, protože není čas na hrdinství. Budu vychovatel a budu vychovávat slony. Bude to ze zoo, bude se to jmenovat zoo. A já budu mít na starost slony. Což mě na tom vzrušuje, že budu muset s těma slonama pracovat. Asi s nějakýma profíkama, takže to bude fajn. Tak to se chystá a pak ještě chystáme film Baletky. To teď jedu točit zase, to je o tom, že hasiči dělají baleťáky a já jsem ředitel Lidové školy umění, jsem slepej a učím tančit a naše
maďarsko-československá herečka Vici Kerekeš, tam hraje hlavní roli, a tak se na to těším. A to je komedie. Mm-hmm. A ten seriál uvidíme. U tohoto seriálu vy jste říkal, že hrajete slepého. Ano, to není seriál, to je film celovečerní. Jmenuje se to Lásky na špičkách. Mm-hmm. A slepce hraju tak, to mě naučili slepci, ano. To není, že bych si dělal srandu. Říkali, Bube, musíš se dívat jako na vás, teď vás nevidět a dát oči jako takhle. A teď to musíte udržet, ale mluvit jako na vás takhle. Ano. Takže je to těžší, než kdybych měl černý brýle. A Kerekeš právě, s ní jsem měl dialogy teď a nejdřív se smála a pak to vyžadovala. Aha. Že beze mě nemůže partneřit, že potřebuje ty oči v sloup. No. A oči se dají pak rychle srovnat ještě, jo? Ano, potom natáčení. No, je to hrozný, ale uvědomil jsem si, že si to vlastně ty nevědomí neuvědomuje, že mi tam to lítá. A já jsem chtěl být věrohodnej. Takže vlastně to takový, tohle, no je to docela úkol, jako dělat, že teď vás vidím, ale dělat, že vás nevidím nějak takhle, jo, tak to je, a teď to vydržet, tak je to těžší, no. My vám strašně moc děkujeme za návštěvu tady u nás v Modlanech. Budeme se na vás moc těšit na podzim. Na to léto vám přejeme, ať se vám moc daří, ať té práce je hodně, ať se diváci baví a prostě máte se báječně a vaši diváci se mají báječně. Já vám moc krát děkuju a bylo to tady moc fajn. Děkujeme. A doufám, že se tady uvidíme. Díky moc, přátelé, tolik další díl Modlanské Talk Show. No a příští dnek se můžete těšit na díl pořadí třetí. Mějte se krásně a naviděnou. Naviděnou.